Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milé sestry, milí bratři, vítám vás na dnešních bohoslužbách slova. Je to třetí neděle po zjevení Páně, heslem z Lukášova evangelia, kde čteme. Přijdou od východu i západu, od severu i jihu a budou stolovat v Božím království. Chvála tobě, Pane náš, za toto pozvání a za to ujištění, které chceš nám dnes dát. Amen. Zpívejme první vyznačenou píseň číslo 680. Samozřejmě nespívejme, zpívejme v duchu, jo? Víš o nás, kteří nemůžeme přijít, víš o nás, kteří můžeme zůstat, protože jsme v karanténě nebo někde jinde. Pane, ty nás znáš. Otevíráme se na tebe. Otevíráme se na tu tvoji znalost nás a na ten tvůj příchod. Příchod do tohoto světa, příchod do našich životů. Příchod tvého svatého království, tvého Božího království. Víme o něm, Pane, že je spravedlnost, pokoj a radost v Duchu Svatém. A tak chceme přijímat to ospravedlnění, které jsi pro nás připravil, Pane Ježíši Kriste. Chceme od tebe přijímat ten pokoj, který může vládnout v našich srdcích. Pokoj s tebou, pokoj tvůj Bože. A také tu radost v Duchu Svatém. Čekáme, Duchu Svatý, abys nám zjevil našeho Pána ještě víc, ještě blíž. Abys nám dal poznat, co je ta pravá radost v tobě. Přes všechna trápení, úzkosti, zármutky, bolesti, nemoce. Přes to všechno, co se děje kolem nás a v tomto tvém světě. Ty sám jsi pravý Pán. Od tebe chceme přijímat to všechno, co dobré. A proto se i v tu chvíli chceme před tebou stišit. Požehneš ten v srdci našem, v duši naší, zpěv těch písm, modlitby naše, čtení písma, kázání,
o lásky, poslání a požehnání. Kež to všechno, Pane, přijímáme jako tvůj dar. Je to tvoje služba nám. Děkujeme ti za ní. Amen. Postižme ze starozákonní knihy Rut z první kapitoly prvních 19 veršů. Za dnu, kdy soudili soudcové, nastal v zemi hlad. Tehdy odešel jeden muž z judského Betléma se svou ženou a dvěma syny, aby pobýval jako host na moabských polích. Jmenoval se Elimelek, jeho žena Noemi a dva jeho synové Machlon a Kilion. Byli to Efratejci z judského Betléma. Přišli na moabská pole a přebývali tam. Ale Noemin muž Elimelek zemřel a ona zůstala s oběma syny sama. Ti se oženili s Moabkami. Jedna se jmenovala Orpa, druhá Rut. Sídlili tam asi 10 let. Oba, Machlon a Kilion, rovněž zemřeli. A tak ta žena zůstala sama, bez děti i bez muže. Proto se přihystala se svými snachami k návratu z moabských polí. Uslyšela totiž na moabských polích, že Hospodin se opět přiklonil ke svému lidu a dal mu chléb. Odešla tedy se svými snachami z místa, kde přebývala. Když se vraceli do judské země, vybídla cestou Noemi obě své snachy. Jděte, vraťte se každá do domu své matky, nechť vám Hospodin prokáže milosrdenství, jako jste je vy prokázovali, zemřeli i mně. Kéž vám Hospodin dá, abyste každá našla odpočinutí v domě svého muže. A políbila je. Rozplakali se hlasitě a namítali ji. Nikoli, vrátíme se s tebou k tvému lidu. Ale Noema jim domlouvala. Jak se vraťte, mé dcery, proč byste se mnou chodili? Což pak mohu ještě zrodit syny, aby se stali vašimi muži? Vraťte se, mé dcery, jděte. Vždyť už jsem na vdávání stará. I kdybych si řekla, že mám ještě naději, a kdybych se hned této noci vdala a porodila syny, čekali byste proto, až by dospěli? Zdráhali byste se proto vdát? Nikoli, mé dcery. Můj úděl je pro vás příliš trpký. Dolehla na mne Hospodinova ruka. Tu se rozplakali ještě hlasitěji. Orpa políbila svou tchyní na rozloučenou, avšak Rut se k ní přimkla. Noemi jí řekla, hle, tvá švagrova se vrací ke svému lidu a ke svým bohům. Vrať se také, následuj svou švagrovou. Ale Rut jí odvětila, nenaléhej na mne, abych tě opustila a vrátila se od tebe. Kamkoliv půjdeš, půjdu, kdekoliv zůstaneš, zůstanu. Tvůj lid bude mým lidem a tvůj Bůh mým Bohem. Kde umřeš ty, umřu i já a tam budu pochována. Ať se mnou Hospodin udělá, co chce. Rozdělí nás od sebe jen smrt. Když Noemi viděla, že Rut je odhodlána jít s ní, přestala ji přemlouvat. Tak šli obě, až došli do Betléma. Tolik slov čtení. Posaďme se prosím a zpívejme další vyznačenou píseň číslo 608.
všemi vámi. Amen. Zamyslíme se dnes nad prvními 10 verši ze 7. kapitoly Lukášova evangelia. Když to všechno svým posluchačům pověděl, odešel do Kafarnaumu. Tam měl jeden setník otroka, na němž mu velmi záleželo. Ten byl na smrt nemocen. Když setník uslyšel o Ježíšovi, poslal k němu židovské starší a žádal ho, aby přišel a zachránil život jeho otroka. Ti přišli k Ježíšovi a snažně ho prosili. Je hoden, abys mu to udělal, neboť miluje náš národ i synagogu nám vystavil. Ježíš šel s tími. A když už byl nedaleko jeho domu, poslal k němu setník své přátele se vzkazem: Pane, neobtěžuj se, vždyť nejsem hoden, abys vstoupil pod mou střechu. Proto jsem se ani neodvážil k tobě přijít. Ale dej rozkaz a můj sluha bude zdrav. Vždyť i já podléhám rozkazu a vojákům rozkazuji. Řeknu-li některému jdi, tak jde. Jdemu pojď sem, tak přijde. A svému otroku udělej to, tak to udělá. Když to Ježíš uslyšel, podivil se. Obrátil se k zástupu, který ho následoval a řekl: Pravím vám, že tak velikou víru jsem nenalezl ani v Izraeli. Když se poslové navrátili do setníkova domu, nalezli toho otroka zdravého. Děkujeme tobě, Pane, za tento příběh a prosíme, abys otevřel naše srdce, naši mysl na tvůj hlas. Tebe chceme slyšet, tebe poznávat a tebe uposlechnout. Amen. Pozadme se. Milé sestry, milí bratři, mám otázku. Pokoušeli jste se přivést někoho k víře? Přišel někdo kvůli vám a vašemu svědectví k živé víře v Pána Ježíše Krista? Jednoho žáka, který přestal chodit do náboženství, pokoušela jsem se přemluvit, aby znovu začal. Ale ten se tvrdě bránil, až nakonec řekl: A stejně jsem tam chodil jenom kvůli dědečkovi. Bylo mi to nejdříve líto. Přece nemá cenu, aby někdo chodil do náboženství, když sám nechce. A dělal by jen to kvůli někomu jinému. Ale pak jsem si řekla, proč by to muselo být špatně? Proč by to muselo být špatně, kdybyste člověk potkal s Bohem, protože mu na někom záleží a chce mu udělat radost? Není právě láska k člověku a starost o druhého tou nejlepší cestou, jak se setkat s Pánem Bohem? Jak myslíte, že uvěřila pohanská Rut? Ta přece nešla do Betléma kvůli sobě, ani kvůli víře. Ona jenom nechtěla opustit svou tchýni. Měla ji tak ráda, že byla dokonce ochotná přijmout i její náboženství. A když přišla do Betléma, starala se tam o Noemi a získala nový domov a Boží požehnání. I dnes se to může stát, že když člověk nejprve miluje druhého člověka a je ochoten něco pro něho obětovat, může se právě na této cestě spotkat s Pánem Bohem. A nestává se, že teprve, když rodiče začnou vychovávat své děti, začnou i sami pro sebe objevovat, jak je víra v Boha k životu nezbytná? A nebo když zamilovaný kluk z lásky k věřící holce začne s ní chodit do sboru a najde tu smysl života i pro sebe.
A nebo když dorůstající děti jen kvůli rodičům se zúčastní zborového života a chodí do kostela. Ani to nemusí být zásadní chyba. Mnozí z nás jsou po letech vděční, že je právě v těch složitých letech v církvi někdo udržel. Setník z našeho příběhu nehledal Ježíše kvůli sobě, ale protože mu záleželo na otroku, který umíral. Samozřejmě to vůbec nebyl. Otroku bylo tehdy na trhu dost. A když jeden zemřel, koupil za druhý. Ale v domě tohoto setníka bylo úplně jinak. Každý člověk měl neopakovatelnou cenu. Římský důstojník se z lásky ke svému otroku vydává na neobvyklou cestu. Jde prosit o pomoc. Zkuste si teď představit, jak mu muselo být. Zatím vždycky prosil jeho. Teď se však musí ponížit a prosit on sám. Ale když vám na někom opravdu záleží, tak to uděláte. Ano, víra často začíná láskou. I ta cesta, po které Pán Bůh nám jde vstříc, je přece taková. Židovští starší byli velmi vstřícní vůči žádosti tohoto setníka a šli za Ježíšem se slovy: ten člověk je sice pohan, ale zaslouží si, abys mu pomohl. Přispěl nám na naši synagogu, miluje náš národ. Je to cizinec, ale my ti ho můžeme doporučit. Je toho hoden. Bratři a sestry, odkud církev bere odvahu radit Pánu Ježíši, kdo je a kdo není jeho pomoci hoden? Já vím, že totiž židovští presbytéři mysleli dobře. Chtějí se za setníka přimluvit. Líčí jeho dobré skutky. Ale je možné člověka takhle měřit a posuzovat? Může si někdo zasloužit Boží milost? Člověk může být hoden své mzdy. Dítě je hodno lásky svých rodičů. Řecké slovo být hoden, kterého tato evangelista užívá, znamená, že na něco máme právo. Můžeme však o někom říci, že má nárok na Boží pomoc. Židovští starší jsou tu obrazem církve, která sama chce rozhodovat o tom, kdo má nárok na Boží pomoc a kdo ne. Když za Ježíšem bude volat pohanská žena z okolí Týru, budou jí říkat: ty mlč. Kdy bude Ježíše volat slepy u Jericha, budou ho okřikovat, aby nezdržoval. Až jim v samařské vesnici nedají najíst, nabídnou se, že na ty lidi svolají oheň z nebe. A až se bude farizeus modlit v chrámě, bude děkovat za to, že není jako ten celník vzadu. A až Ježíš navštíví Zachéa, budou mu vyčítat, že si nevybral jednoho z nich. Máme sklon hodnotit lidi. Možná to tak ani nemyslíme, ale tak působíme. A já mívám pocit, že spousta lidí se bojí, že lidé církve by je mezi sebe ani nepřijali. Ale náš příběh ukazuje, že Ježíš nechodí k těm, kteří si to podle nás zaslouží. Ježíš přichází ke všem, kteří ho volají. Je to super, když někdo přispěje na stavbu klubovní prozvonky, když někdo odvádí salár, když dá dar, když pracuje pro církev. Ale nárok nám tím nevzniká žádný.
zásluha. To je jenom projev naší vděčnosti. Boží lásku si tím nikdo nekoupí. Pohanský celník si na rozdíl od židovských starších sám o sobě nemyslí vůbec nic. Skrze své posly sděluji Ježíši, pane, neobtěžuj se. Vždyť nejsem hoden toho, abys vstoupil pod mou střechu. Netroufám si s tebou se ani setkat. Tam, kde máme v českém překladu již podruhé v tomto příběhu výraz být hoden, tady užívá evangelista jiné řecké slovo. A to nyní vyjadřuje nespůsobilost, nevhodnost, ano skoro až nemožnost, aby Ježíš vstoupil do domu toho, kdo nepatří k vyvolenému národu. Zatímco církev ho doporučuje slovy, on si to zaslouží, on sám ví, že si to nejen nezaslouží, ale že jej od Ježíše odděluje propast, kterou žádným způsobem nepřekročí. Je to stejné, jako když apoštol Pavel říká, že není hoden být apoštolem, protože pronásledoval církev. Nebo když se Jan Křtítel odmítá stát Mesiášem slovy, že až přijde Mesiáš, nebude mu hoden ani rozvázat tkaničky sandálu. Nebo když Petr říká, pane, odejdi ode mne, neboť jsem člověk hříšný. Tady nejde o to, že si člověk něco nezaslouží, ale že něco vůbec není možné. Tak jako když pohané museli zůstat mimo jeruzalémský chrám a nesměli dovnitř. Pane, já vím, že nemám právo ani šanci žádat tě o pomoc. Proto jsem požádal ty, kteří to právo mají, aby tě poprosili o život mého otroka. Dobře vím, že ke mně nemůžeš přijít, protože jsem nevěřící. Ale přesto Ježíš k němu přichází. A to je to evangelium, to je ta dobrá zpráva našeho příběhu. Ježíš, milé sestry, milí bratři, kvůli nám překračuje hranice toho, co je možné. Boží zdi. Nehledí na to, kdo je kdo. Nerozlišuje mezi námi, vůbec mezi lidmi. Žid nebo pohan, slepý nebo bohatý, věřící nebo nevěřící. Ježíš jde za každý. Ale to ještě není konec. Náš příběh ukazuje nám Ježíše žasnoucího nad tím, co mu vzkazuje setník. Pane, stačí, když vydáš rozkaz a můj sluha bude zdrav. Vždyť i já podléhám rozkazu a když mi z Říma něco přikáží, já to tady v Kafarnaum udělám a přitom tu císař nikdy nebyl. A když já některému ze svých vojáků pošlu vzkaz přijď sem, za chvíli tu bude. A proto věřím, že stačí tvé slovo a můj sluha bude zdrav, i když tě nikdy nespatří. Téměř neuvěřitelné. Setníková víra je tak krásně bezprostředná. Prostomyslná. Dovedeme vůbec ještě takto věřit. Milá sestro, nejsi ve své víře unavená? Milý bratře, nemýváš pocit, že se ve tvém životě stejně nic nezmění? Pokud ano,
Chci vás dnes pozvat, abyste se spolehli ve víře na to, že Bůh na všechny vaše problémy fakt stačí. Že stačí na všechny mocnosti zla, které v tomto světě mají svou moc a my jsme někdy vystaveni jejich vlivu. Nebojte se věřit Ježíši Kristu a tomu, co nám slíbil. Nikdo z nás není hoden Boží pomoci. Ale na Ježíši a na tom, co nám Ježíš slíbil, smíme postavit svůj život a naději. Nic víc než Ježíšovo slovo přece nemáme. A přece to stačí, abychom se již ničeho nemuseli bát. Amen. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti, že jsi nám všem řekl jasné slovo. Díky tobě věříme, že budeme vysvobozeni ze všech svých hříchů, trápení a úzkosti. Nikdo z nás si to nezaslouží. Všichni jsme tě opustili a zklamali, ale ty nám přesto zůstáváš věrný a počítáš s námi ve svém království. Díky, Pane, za tento slib a za jistotu. Amen. Nyní si otevřeme zpěvníky na písni 289 a budeme sledovat první tři verše. A přejeme jí hojnost Božího požehnání a radosti z její služby. Jsme vždycky tomu rádi, když mezi nás přijde a poslouží nám Božím slovem. Děkuji moc. A vám přeju hojnost Božího požehnání, dobré zdraví, sílu do boju se všemi našimi těžkostmi. Pán Bůh je s vámi. Tak já bych ještě připomněla několik věcí do ohlášení. Bohoslužby v našem sboru probíhají stále v omezeném počtu podle nařízení vlády a z důvodu pandemie, jinak žádná shromáždění se nekonají. Dnešní sbírka je určená na křesťanskou službu, tak prosím, abyste na to pamatovali. V sobotu proběhne konvent Východomoravského seniorátu
Letos to bude také v podobě online, tak prosím, myslete na modlitbách i na toto setkání, kterého se zúčastní zástupci všech sborů, včetně sboru našeho. A stále máme ještě kalendáře na tento rok. Za 145 korun si můžete zakoupit a také knihu modliteb vždy cennou City. A nyní prosím, abyste povstali při mluvné modlitbě. Pane a Bože náš, skláníme se před tebou v úctě a v pokoře. Tobě chceme děkovat za tento den, za slovo, které jsme mohli uslyšet. Ty jsi náš stvořitel a Pán, v jehož rukou spočívají naše životy. K tobě smíme přicházet, tebe prosit o pomoc a sílu k překonání těžkostí a všeho, co nás trápí. Ty nás podle své vůle vyslýcháš. Smíme-li pak dnes o něco zvlášť prosit, pak prosíme za tvou církev, za tvůj lid zde na zemi. Prosíme za sbory, v nich žijeme, zvlášť této těžké době plné strachu a obav. Prosíme, Pane, abys nás všichni nenechal na pospas, ale pomohl hledat, co zahynulo, a zachraňoval zbloudilé. Nauč nás upřímně a vroucně prosit za své rodiny, přátelé, ale i za ty, kdo nás nemají třeba rádi. Uč nás nehledat vlastní prospěch a zapomínat přitom na bližního. Pane, dopřej nám uvěřit, že tvé sliby jsou spolehlivé, a dej nám tu milost, abychom i v nebezpečí a těžkostech věděli, že jsme pod tvou ochranou. Prosíme, buď se všemi, kterým z jejich středu někdo odešel. Dávej všem poznat, že ty jsi naše naděje i pomoc. Tobě předkládáme, Pane, všechny nemocné a trpící, kteří jsou doma nebo v nemocnici. Prosíme tě, dej všem trpícím sílu k tomu, aby unesli to těžké břemeno nemoci. Prosíme za jejich bližní. Dávej jim sílu a povzbuzení z tvého slova. Ty sám náš, Pane, víš, co každý z nás potřebuje, a máš tu převelikou moc činit podle své vůle. Skloň se k nám svou milostí, když společně voláme. Otče náš, který jsi v nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, nebo tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. A poslyšte ještě slovo poslání. Milostí tedy jste spaseni skrze víru. Spasení není z vás, je to Boží dar. Není z vašich skutků, takže se nikdo nemůže chlubit. Jsme přece jeho dílo, v Kristu Ježíši stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. A slovo požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. A budeme slyšet poslední naznačenou písmu.